Vítejte u vysílání Kuřimského magazínu. V tomto vydání uvidíte sdílená jízdní kola v Kuřimi a řemeslné trhy. Kuřim se postavila čelem k udržitelné městské mobilitě a udělala krok vstříc budoucnosti. Pouští se totiž do pilotního provozu sdílených kol Nextbike, kterých je po městě rozmístěno na 30. Jednoduché zapůjčení pomocí chytrého telefonu je navíc na prvních 15 minut zdarma. Ten nápad vznikl, když jsem byl před nějakým časem v Brně a kolo jsem si půjčil a říkal jsem si, proč Brno a proč ne Kuřim. Přece jenom i nějaká hromadná doprava v Kuřimi není třeba tak silná jako v Brně. A chtěli jsme umožnit kuřimákům, aby měli třeba snažší přejezd, nemuseli tolik používat auto. Propojili jsme teda nejenom Kuřim, koli, ale i Moravské Klínce a Lipůvku, kde máme podle mě teď výbornou infrastrukturu v podobě cyklostezky. Takže vlastně můžou i mimo Kuřimáci nebo Kuřimáci si zajet do těchto okolních obcí. Takže ten nápad vznikl asi před půl rokem. Podívali jsme se, koho, jakou společnost využívá Brno. Oslovili jsme je a vlastně od toho nápadu zhruba před tím půl rokem dnes došlo k té samotné realizaci, kde máme 30 kol po Kuřimi. Jedná se vlastně o systém bike sharingu, to znamená sdílená kola pro všechny. My aktuálně Kuřim máme jako 25. město v Česku, s tím, že spouštíme dnes systém o 30 sdílených kolech na 17 stanicích. Ode dneška si budou moci občané Kuřimi kola půjčovat právě v těchto stanicích, popojíždět si po městě, jak potřebují, na nákup, za prací, za zábavou, za kulturou a ta kola zase do těch oficiálních stanic vracet. Takže funguje to velmi jednoduše, stačí si stáhnout aplikaci nebo se registrovat přes zákaznickou linku nebo na webu do aplikace Nextbike, aktivovat si účet s párováním jenom platební karty, verifikací a pak už stačí jenom oskenovat QR kód na tom kole, potvrdit, že si chci půjčit kolo, automaticky se mi otevře zámek a můžu vyrazit. Co je důležité a co je super, je to, že máme podporu města Kuřimi, magistrátu, to znamená, že na každou výpůjčku mají Kuřimáci 15 minut jízdy zdarma, vždy. Jo? Takže si myslíme, že v rámci Kuřimi to je prostě z A do B se dostanete takřka jako vždy. My jsme na schvál udělali pilot jenom na půl roku, dá se říct přes sezónu. Dali jsme si několik cílů, které na konci toho půlročního období vyhodnotíme. Konec tedy bude někdy v polovině října. Na základě toho vyhodnocení se rozhodneme, jestli dál pokračovat nebo ne. Jedním z těch hlavních cílů je, že aspoň jednou za den jedno kolo v Kuřimi by se mělo vypůjčit, to znamená 30 výpůjček za den. My máme aktuálně smlouvu podepsanou do října, to znamená na 6 měsíců, s tím, že potom budeme ten projekt vyhodnocovat, jak se kola půjčovala, jak byli lidi spokojení, budeme sbírat jízdní data v průběhu toho pilotního projektu a případně prodloužíme o dalších 6 měsíců. Za nás samozřejmě si myslíme, že jako bike sharing si zaslouží každé město dlouhodobě, takže věříme, že i do dalších let tady budeme. Smysl je poměrně jednoduchý, vyzkoušet v praxi, jestli sdílená kola mohou být pro dopravu, vnitroměstskou dopravu v Kuřimi přínosem. Pokud bych měl odhadovat, jakým způsobem se systém sdílených kol na dopravě v Kuřimi projeví, tak musím říct, že jsem trochu skeptikem, nikoliv proto, že by sdílená kola byla špatný nápad, nebo že by systém sdílených kol v Kuřimi nefungoval, naopak jsem přesvědčen, že si najde svoje zájemce a nebude jich málo, ale bohužel ten hlavní problém v Kuřimi není vnitroměstská doprava, ale doprava tranzitní, to znamená především doprava od Tišnova, což denně představuje nějakých 12 000 aut, které přes Kuřim projedou a tento problém samozřejmě sdílená kola nevyřeší. Nicméně mohou přispět k tomu, že v té vnitroměstské dopravě ubude o něco aut, přibude lidí, kteří budou na těch kolech jezdit, protože systém je výhodný hlavně v tom, že ho můžete to kolo použít pouze na jednu cestu, nemusíte se na něm vracet, když se vám tady hodí. Takže třeba na těch hlavních vnitroměstských tazích přibude cyklistů, o něco málo ubude aut. Uvidíme. My jsme se zatím domluvili na lokalitách, které jsou ve vlastnictví města, respektive na pozemcích města. Takže když půjdu od strany od Brna,
tak je na dílech u hřiště. Další stanoviště je u základní školy Tyršova, u základní umělecké školy, u základní školy Komenského. Potom je stanoviště u základní školy Jungmanova na úřadě, před kulturním domem a před wellness kuřím. Na co jsem ještě zapomněl, a to bych nerad, tak je na Podlesí, kde jsou dvě stanoviště u hospody a u obchodu, takže i tam může fungovat kolo jako taková vnitřní doprava, ale zároveň podlesáci můžou v pohodě po cyklostezce dojet i do Kuřimy. Počítáme s tím, že po rekonstrukci nádraží bude stojan toho systému přímo u cyklopointu, čili místa, kde najdou zázemí cyklisté, kde kromě sociálního zázemí, to znamená WC, sprchy, převlékárny, bude také servisní bod a míčka kol a také cykloboxy pro zaparkování kol. Takže naše představa je, že to, co je dnes naplánováno, připraveno a ve výstavbě, takže to doplníme právě o další stanoviště sdílených kol. Vlastně začíná většinou ta výpůjčka tím, že mám nějakou potřebu se někam přemístit. V tu chvíli, když už mám aktivní účet Nextbike, tak si jenom otvírám aplikaci, kde se mi otevře vlastně síť těch stanic a na té stanici vždycky vidím i počet dostupných kol. Takže si dojdu k té stanici, dojdu si ke kolu a vlastně potom už jediné, co dělám, tak v aplikaci zvolím půjčení kola. Máme QR kódy tady na zámku a tady na zadním blatníku. Ty je potřeba vlastně pomocí té aplikace takhle oskenovat. Kolo se mi načte s nějakou základní informací, že mám 15 minut zdarma, že mám kolo vrátit zase do stanice. Zvolím jenom půjčit nyní a zámek se tady automaticky otevře. A tím je to kolo vlastně zprovozněné a já vyrážím, kam potřebuji a potom vracím kolo zase do stanice, většinou to je, no, ve všech případech v Kuřimi je to na místě nějakého cyklostojanu, poznám to jednak tak, že už tam nějaká kola Nextbike parkují a druhak, protože vidím v té aplikaci vlastně, že v tom bodě jsem. A na místě už nemusím do aplikace vůbec vstupovat a jenom mechanicky zamáčknu páčku zámku, kolo dvakrát pípne, případně mám zaplé notifikace, kde mi ještě ukáže systém, že jsem kolo vrátil a kolik jsem případně zaplatil, pokud jsem platil. A vlastně mám správně vráceno, ve stanici odcházím. Poslání bike sharingu je to se přemysťovat z A do B, ne úplně jako kolo na výlety, ale obojí je u nás možné. Samozřejmě je to pak o tom, kolik jste ochotni, jako jestli jste ochotni přešvihnout těch 15 minut, co máte zdarma, můžete jet klidně 3 hodiny, ale už se samozřejmě za to platí. S tím, že v Kuřimi po těch 15 minutách máme nastavenou základní sazbu 24 korun za každou půl hodinu jízdy. Firma Nextbike nabízí i výhodné předplatné, díky kterým se dá jezdit téměř bez omezení za nízký tarif. Veškeré informace o cenách, o postupu registrace nebo kontakt na zákaznický servis najdete na webových stránkách nextbikecheck.com. Nějaké poškození kol, servis, krádež, tak všechno má na starosti společnost Nextbike. Co je důležité ale dodat, že společnost potom bude jednat i se soukromými vlastníky, firmami, například firmami nebo třeba zámkem, kuřímským, školou a ty stanoviště se budou postupně dodělávat. Případně i po nějakém vyhodnocení, třeba po měsíci, i my upravíme nebo dodáme další stanoviště. Nám se daří ty kontrakty obnovovat v městy. Jo. Většinou to jsou z těch 25 měst, máme velká města, ale i menší města, s tím, že se většinou začíná třeba pilotní projekt na rok, potom se dělá výběrové řízení, které, když jako samozřejmě vyhrajeme, uspějeme, tak je jednoleté, dvouleté, ale i tyto kontrakty, které třeba vypršely, se nám daří obnovovat z městy, protože ta spokojenost tam prostě je. Součástí toho, co teď budeme zkoušet, je možnost přijet na kole také do okolních vesnic, kam vedou cyklostezky, konkrétně na Lipůvku a do Moravských Kněnic, takže předpokládáme, že k tomu lidé využijí nových cyklostezek, které tímto směrem vedou. A předpokládáme také to, že pokud se nám podaří rozšířit cyklostezky do dalších okolních obcí, a už na tom pracujeme na
přípravě a projektu cyklostezky do Jinačovic, která naváže na cyklostezku z Jinačovic do Brna Kněniček, která bude v letošním roce hotová. Stejně tak jsme začali přípravu cyklostezky směr Česká a Brno Medlánky. Zároveň s krajem pracujeme na přípravě té páteřní cyklostezky, která by měla Brno spojovat přes Kuřim-Tišnov dále s Vysočinou, to znamená cyklotrasu a cyklostezku s označením Eurovelo 4. Takže po dokončení těchto cyklostezek bude možné se velmi pohodlně dostat na kole také do Jinačovic, do Brna Bystrce, do České a také do Čebína, takže určitě bychom, pokud se ten systém sdílených kol osvědčí, zvažovali dohodu se starosty těchto dalších okolních obcí a s provozovatelem sdílených kol tak, aby bylo možno prodloužit nebo umožnit cestovat na sdílených kolech i do těchto dalších obcí okolo Kuřimi. Ráda bych vás pozvala na kuřimské trhy. Prvním trhem byl knižní a herní trh, který se uskutečnil na konci března a pořádala jej Městská knihovna v Kuřimi. Navazoval swap, což je v podstatě výměnný trh, kdy něco přinesete a cokoliv si můžete odnést. Tuto akci jsme pořádali s kuřimskými swaperkami. Od května do srpna se můžete těšit na farmářské trhy, které se uskuteční vždy před kulturním centrem od 9 do 12 a bude to vždy neděle. Nabídka na farmářských trzích bude obdobná jako v minulém roce. Změní se nám ale prodejci. Těšit se můžete tedy na čerstvé pečivo, cukrovinky, maso, uzeniny, marmelády, džemy, ale také syrupy, oleje a mnoho dalšího. Pokud by i vy jste se chtěli stát prodejci na farmářských trzích, napište nám prosím na kultura@kdkuřim.cz. Kuřimské trhy zakončí Medový den, což je oblíbená a tradiční akce v Kuřimi. A její součástí je Medový trh. Přijďte, těšíme se na vás. Společenské a kulturní centrum Kuřim provozuje kino, knihovnu, expozici, štolu a pořádá akce v kulturním domě. Čtvrtou dubnovou sobotu se uskutečnila právě jedna příjemná akce, totiž druhý ročník řemeslných trhů. Obsadil nejen celý kulturní dům, ale i prostranství před budovou díky 70 rukodělných prodejců z celé republiky. Mezi ně patřilo i spoustu kreativních tvůrců z portálu Flair.cz. Společenské a kulturní centrum v Kuřimi pořádá různé trhy. Začali jsme knižním trhem, následoval potom swap, což je trh založený vlastně na výměně. A dneska tady máme v kulturním domě řemeslný trh, o kterém vám potom víc řekne moje kolegyně Eliška. Celé trhy jsou rozložené do několika částí, několik stánků je venku, prodáváme tam i občerstvení, takže i každý návštěvník si může koupit něco dobrého, nejenom když to prochází. Dále máme v přízemí různé stánky, ať už jsou to svíčky nebo oblečení. Rozděluje se to dál i do modrého salonku a do kina, kde jsou primárně dílničky pro děti. Takže i malé děti se tady mohou jak zabavit. Pokračuje to ve velkém sále, kde jsou zase rozmístěné další prodejci rozšířeného sortimentu, ať už je to keramika, přívěšky, řetízky, naušnice, od každého druhu něco. Je jich přibližně 68, plus minus, záleží, kdo přijede, nepřijede a tak. Spolupracujeme s Flairem, což je vyhlášený trh, ať už přes internet, nebo vystavovatele prodávají na těch ostatních různých trzích, takže mají už zkušenosti, není to to, že by přijeli poprvé. Já prodávám ručně šité a háčkované boty, s tím, že teda občas si děláme i na objednávku, ale celé to je postavené na tom, že vlastně lidé si ty boty uší sami doma. Nepotřebujete žádný stroj, jenom ruce, střih a trochu materiálu. Jsou to podešve Madeira, jsou to barefoot podešve a najdete na www.bfsoles.com. Barefoot boty jsou teďka hodně oblíbené, máte velký zájem o vaše výrobky?
Určitě ano, a navíc teď lidi, jak byl covid, tak všichni jsme byli víc doma, chtěli jsme víc tvořit, takže proto se to postavilo na tom, aby každý byl schopen si ty bodky ušít sám doma. Takže ten zájem je a furt roste. Dnes jsme přijeli se stánkem, který se jmenuje Box a Still Life, takže jsou to jakoby dvě firmy. A myslím, že nálada, atmosféra, všechno je tady dneska superový, takže nám se tady moc líbí a budeme rádi, když příští rok přijedeme zase. Máme tady Box. Box jsou takové originální svatební dary. Jde o to, že na svatbu každý se těší a tak, ale řeší jakoby ten svatební dar, takže tady je taková možnost předat manželům karty, kde mají různé je to taková forma zábavy a dá se do toho vlastně potom ještě přidat třeba ta hotovost, ale mají to prostě, je to taková netradiční, je to s nadsázkou, je to autorská všechno tvorba. Potom dál tady máme aktivity a omalovánky pro děti. Tady jsme vyráběli a vytvářeli vlastně zábavu pro děti, ale bez telefonu, jenom prostě zase, aby se pobavili, aby se vzdělávali, to trošku. Je to prostě všechno autorská tvorba, no. Naše firma Libebit nabízí přírodní kosmetiku a nabízí i mýdlové tvoření nejen pro děti. U našeho stánku si děti můžou i zrovna mýdlo vyrobit. Je to tady parádní, krásná atmosféra. Nabízíme keramiku, nejvíc se líbí ptáčci, který prodáváme na zavěšení, na strom, na terasu a podobně. Keramiku tvoříme 10 let společně s manželem. Hned ve vstupu do budovy Společenského a kulturního centra byl stánek spolupořadatelky Andrej Veselé, která se svým řemeslem zabývá už více než 15 let. Nabízíme výrobky, které jsou k dennímu použití a zároveň slouží jako ukrasa bytu. Jsou to krabičky na kapesníky, pak tady máme konvičky na zalívání, pak tady máme květináče, klíčenky, různé další krabičky třeba jako na čaje, čajovnice, šperkovnice, tácky na kafe. Kuřimi jsme spokojeni s prodejem, protože Andrea Veselá vlastně tyhle trhy společně se Společenským kulturním centrem pořádá. Takže jsme rádi, že už tady můžeme být podruhé vlastně při této akci. A jsme rádi, že můžeme obyvatelům Kuřimi jako přinést nějakou kulturní záležitost. Já nabízím dámskou módu od vlastně autorských látek, vlastně když jsem si namalovala vlastně obrázky a pak jsem je přenesla jako kdyby na látku, takže mám vlastně dámské šaty, trička, potom tady jako kdyby teplejší mikiny a vlastně takové jako kdyby skládané šaty s kapsičkama taky na podzim, zimu, jaro. Takže dámská móda z Brna stylu. To je švagrová Jana, ta pochází z Měnína a ta dělá vlastně keramické šperky na ušnice, takže vlastně takové jako puzetky a různé náhrdelníky a potom tady vlastně i jehelníčky, jako ježečky, takže v kombinaci vlastně s těma plstěnýma kuličkama. Tak jsou to háčkované výrobky, dekorace, takže jsou určený pro všechny a je to vhodný jako dárek pro nějaké příležitosti, svátek, Vánoce. Byla jsem tady, myslím, že to bylo na podzim, takže na podzim jsem tady byla jakoby poprvé pozvaná. Můj stánek nabízí převážně rolovací batohy, které jsou nepromokavé, pak i kabelkobatohy a i kabelky, crossbody klasický. A snažím se právě, aby ten těs byl originální a takový nevšední a aby se teď každý našel to svoje. Vyrábím to od začátku do konce, nechám většinou se domluvím, jsou zákazníci, že to na zakázku, tak se domluvím, který motiv se jí líbí, nechám to natisknout a pak to ušiju na přání, co vyloženě se zákazník přeje. Vy tady máte krásný stánek s perničkama, říkám to dobře? Ano. Co nabízíte všechno? Tak mám tady dekorativní perníkové výrobky a potom fimo lžičky. Takže jsou jenom dekorativní, papace nemůžou? Tak můžou se popát, ale jsou dekorativní, protože to peču prostě doma. Takže pečete vy sama, zdobíte sama? Jak dlouho už to děláte? Ano, mám 4 roky, mám živnost. A jak jste spokojená s prodejem v Kuřimi? Tak prodej perničku je vždycky dobrý a Kuřim je super. A co kulturní dům spolupráce? Asi nemám problém, tady je vždycky komunikace jako výborná. No tak to je na jedničku, jako to je bezkonkurenční. A tady v Kuřimi jste spokojená s trhy? Já jsem tady poprvé a moc se mi tady líbí, je to příjemný, lidi jsou příjemný, takže určitě bych chtěla příští rok znova. Je to úplně bezvadný. Jsme spokojení moc, chodí lidi, je hezky, takže úplně paráda. Jako zatím je to v pohodě, tak jako začíná to, tak uvidíme. No maximálně, lidi jsou příjemní a nakupujou a
nabíjejí energií. Jako. Hledání a vybírání trhovců je nelehký úkol, který pracovníci SKC Kuřim řeší už několik měsíců předem. Probíhá to většinou tím způsobem, že objedeme různé trhy, ať už v nejbližším okolí nebo vyhlášené trhy, tam pozbíráme kontakty, ale už je to druhý ročník, tím pádem se někteří prodejci už přihlašují automaticky sami, že se jim to tady u nás líbilo a chtěli by zase. Organizačně na přípravu je to určitě lepší, protože jsme si přece jenom spoustu věcí vyzkoušeli loni a už jsme zjistili, co je, kde je jakoby možnost se zlepšovat. Co se týče návštěvnosti, zatím to vypadá, že dnešní ročník bude úspěšnější, protože venku je krásně sluníčko, takže spoustu lidí to láká ven a při té příležitosti se navštíví naše trhy. Dva absolvované ročníky řemeslných trhů už poskytly pořadatelům několik postřehů pro budoucí zlepšování tak, aby na trzích byly spokojené všechny tři strany. Organizátoři, prodejci a zákazníci. Rozhodně rozmístění stánku, přece jenom ty rozměry některé jsou poskládané, takže je to hůř na průchod, ale uvidíme určitě po skončení trhu, budeme mít takovou, jak se říká, konečnou schůzku. Pozbíráme všechny ohlasy z veřejnosti a další ročník tomu přizpůsobíme. Já bych vás velice ráda pozvala na farmářské trhy, které začnou od května, budou pokračovat až do konce prázdnin, kdy poslední trh tedy bude v srpnu. Na něj naváže potom medový den, který je jehož součástí již několik let také medový trh. Ale velice ráda bych vás také pozvala na kulturní akce, které se budou odehrávat tady přímo v kulturním domě ve Velkém sále. A to je 13.5. Tady bude mít koncert kapela BSP a potom koncert Anika, která zahraje 20. května. Thank you.